jsem ti gól a... Matias, nevadí, ale ještě do lajny, jo, ještě lajna. Ty nestoj tady. Matias. To je za ohnu. Pojďte, já se zvedne v hlavě, hrajem, je to mrtvý. Vystoupím, vystoupím! Už se nehrá. Už se nehrá, je! Pojďte, ale jsme živější. Sem vrát! Máda! Nebotáčím se! Jo. Marťan! Zadím hlavu, zadelou, pojď! Dobře! Tam se hrálo! Pojď na ně, pojď na ně! Pojď! Tam mu zalezí, pojďte na ně veš, pojď! Pojď, teď to už se dělá! Tak! Marťan, slušit s ním! Pojď na bránu! Dobře, pojď ještě, pojď! Nenechal se, pojď na ně, vystup! Pojď, pojď, široký hřiště! Matěj Zoták, kdy to může dát? Rajna. Oh. Pojď, Těšo, a to je ono. To je bojovat, musíte to vyhrát. Nechám se, Páťo, tělem. Je to ještě. Musíme mít tady ty hráče pobrané. Jsme na špičkách, chytáme se s nima, chytáme se. Páťo, máš tam hráče, pojď. Pojď, Mejky, vyhraj to. Nenech se, tak, dobře, Dušané. Dobře, a dej gol. Výborně. Mejky, ale teď se si musím chytat, to musím uhrát. Dobře, Jirko, výborně. Ale hraje zase na volán! Výborně, Valčo. Tady najít nějaký prostůrek. A Dušan hraje. A už dlouho, už dlouho. Výborně, dobře, nevadí. Michy. Pojď, Peťo, na něj, pojď, vyhraj ten souboj, dobře. Ještě tělo tam dám, tělo. Dobře.